Deita-me o whisky. Ale dám jednoho muže. Nosí dva kolty 45, černý pažby se stříbrnými hvězdami. A nejsem šerif. Jasně, že ne. Šerif tu nebyl ani nepamatuju. Nerad zbytečně riskuji. Nikdo takovej tady nebyl. Eben a stříbrný hvězdy. Na tuhle díru moc parády. Zrovna jako váš voz. Hezkej. Jste z východu, že jo? Jo, jsem zdaleka. Lžete. Máte na něm příliš málo prachu. Kde jste se tu vzal, pane? Já jsem... přijel vlakem z Tuskonu. Zase lžete. Dva dny tady žádný vlak nejel. Takový týpky známe. Chlapi z východu, co chtějí prachy. Dobrodruzi. Lovci skalpů. Zajímá mě. O co vám jde? Nemám eben ani hvězdy. Jenom dřevo a na něm 5 zářezů. Asi máte dobrou mušku. Nejlepší ze všech. Věřím vám. To říká vaše pusa, ale oči tvrdí něco jiného. Pánové. Jestli se vám líbí ta díra v kufru, ta, co vám udělám do hlavy, vás přímo nadchne.